Další kroky povedou k Berounce, konkrétně do okolí Břas. Více než 200 let se tam těžilo černé uhlí. Mimochodem šachty vlastnil přírodovědec hrabě Kašpar Sternberg, což mu umožnilo zkoumat vzácné nálezy z kamenělých rostlin. Své sbírky pak věnoval budoucímu Národnímu muzeu. Místní vzpomínali, že se horníci z druhého břehu kdysi dostávali na šichtu přívozem. V polovině 19. století jich prý přes Berounku pendlovalo 640. Jak ale přibývalo mostů, prámy mizely. Na dva, které stále ještě fungují, se teď podíváme. Na 21 kilometrech toku Berounky mezi Chrástem a Liblínem nikdy žádný most nestál. A tak tu nejrychlejší spojení mezi břehy zajišťují přívozy. Nadrybský a Darovanský. První jmenovaný prý na svém místě fungoval už za vlády Marie Terezie. Stejně jako tehdy ho převozníci i dnes postrkují pomocí 3metrového bydla. To, že mezi nimi byli muži důslední, dokládá zápis v kronice z roku 1931. Nějaký pan Čechura, který tady bydlel ve vsi na Drybech, se stěhoval na druhou stranu řeky a považoval se stále za občana na Dryb. A občany na Dryb měli jízdu zdarma. Ale pan převozník Knedlík to tenkrát viděl trošku jinak a nechtěl ho převíst. Došlo k hádce, kterou bylo slyšet až nahoru do vsi. A taky přišli urovnat radní. Pan Čechura nakonec převozníkovi zaplatit musel. Během své existence měl přívoz zastánce i odpůrce. V 90. letech se dokonce rozhodovalo o tom, že se přívoz zruší, dá se do šrotu. Naštěstí se ho ujala obec nad ryby, která o prám pečuje. Plavbu má na starosti převozník se speciálními zkouškami. Je to tradice, kterou chceme dodržovat i dál. Po pravém břehu řeky můžete od přívozu dojít k romantickému Díreckému potoku. Stojíme teďka nad nejhezčím vodopádem plzeňského regionu a také zároveň nejvyšší. Měří 3,10 m, ale musíme to povýšit také o kaskádu tohoto potoka. Pramení u obce Kříše a protéká kolem bývalých dolů. Protože se do něj z míst někdejší těžby dostává voda s obsahem železa, má načervenalou barvu. Od místních dostal přezdívku Kizovka. Malebnou krajinou míříme dál do Kříše. Do roku 1984 stávala na zdejší návsi kaplička. Za minulého režimu chátrala a nakonec ji zbourali. Místní občané tady na ní vzpomínali a někdy v roce 2010 si řekli, že postaví na tom místě novou kapličku. Výsledek posuďte sami. Kousek od svatyňky stojí pomník vynálezce Ludvíka Očenáška, kterého zatím znají spíš ve světě než v rodné zemi. Ten se tady narodil roku 1872 a v minulém roce jsme tady oslavili 150 let od narození pana Ludvíka Očenáška a mohli jsme tady vidět některé jeho vynálezy. Třeba dopravní prostředek o jednom kole, tedy monocykl. Ale Ludvík Očenášek svým všestranným talentem zasáhl do mnoha oborů. Podle vlastního návrhu například se strojil letadlo a proslavil se i pokusy s vypouštěním raket. Jako průzkumník kosmonautiky má dokonce pamětní desky ve dvou amerických muzeích. Byl to taky velký sokol, ozvučil 9. všesokolský sled. A taky vlastenec patřil mezi ty, kdo usilovali o vznik samostatného československého státu. Minulému režimu se bývalý podnikavý továrník nehodil a tak se na něj cíleně zapomnělo. Teď už se vracíme zpátky k Berounce za poslední zajímavostí. Tou je Darovanský přívoz. Prokazatelně tady ta pravidelná linka je někdy z poloviny 19. století. Převážíme každý rok okolo 20 000 aut a 30 000 lidí. Služba na tomhle přívozu je dnes snadnější, neboť už se nepostrkuje bydlem. Přes vodu ho vleče elektrická kočka. Plavbě to na romantice neubírá a když přeje počasí, pendluje tu prám po celý rok. Na rozdíl od sousedního v Nadrybech, který slouží jen od června do konce prázdnin.